českou Miss 2017 se stává dívka s číslem 4 Michaela Habáňová. Když Petr řekl, že výherkyní se stává Michaela Habáňová, tak jsem si řekla jako, cože, já. Michaela Habáňová je ze Zlína. Titul zůstává na Moravě. Když jsem šla dopředu pomale, tak jsem ještě pořád nevěřila, co se to stalo. Ale když jsem viděla svého tátu, jak brečí, tak tu chvíli mi došlo, že jsem asi novou českou Miss 2017. Habáňová! Jako první se mi odehrálo to, že když jsem šla do Miss, slíbila jsem své sestře, že jí půjčím svou korunku, aby mohla zvolit svého kamaráda ve školce. Tak doufám, že se jí to teď povede. Novou českou Miss, dáváme to vidět do celé České republiky, se stává dívka s číslem 4. Prosím, zatleskejte jí Michaela Habáňová. Pořád mám telefon u ucha a lítám z jednoho ateliéru do druhého. Takže uvidíme, jak se to bude posouvat dál. Ale Miss Online se stává dívka číslo 4, Míša Habáňová. Míša Habáňová, dívka číslo 4, je českou Miss Online. V finále pro mě byla jedna velká nostalgie, jelikož jsem v DRFG aréně závodila jako malá, rodiče mě tam vždy podporovali. A teď jsem tam stála znovu, s korunou na hlavě, rodiče po svém boku. Neuvěřitelný pocit. Minuta do začátku teď. Nejvíce jsem byla nervózní v backstage s holkama, když jsme se motivovali, vlastně jsme nevěděli, co nás čeká, ale když jsme stoupili na molo a všichni nám začali fandit, tak se odešel a začali jsme si to moc užívat. Ještě jednou potlesk pro ně, tohle je ta nejlepší trojice. Mají na to glejt, jsou nejkrásnější.